Smějeme se rádi každý den se myje. Špínu snadno odstraní, když vezme mýdlo do dlaní. Myjeme se rádi každý den se myje. Tahle pěna voňavá, blaho tělu dodává. Appline přináší dětskou přírodní kosmetiku v licenci Spider-Man, Monster High a Princess. Má zvlhčující účinky, je šetrná k pokožce vašich dětí, je dermatologicky a mikrobiologicky testována. I koupání může být zábava. V prodeji také exkluzivní dárkové sady.